Tak, spinka Jakubko, tak, tak. Ako spinka? Tak, tak spinka Jakubko. Krásně. Už jsi se vyspinkal, Jakubko? Už jsi se vyspinkal? Už konec? Čo si našel pyžamko? Tak, Šaškovi obleč pyžamko. Tak. Treba poupratovať. Tak, zavesíme naspäť. Tak, zase dáme Černoškovi. Tak, a to zase nevidí. Tak, a zahraš nám ještě něco? Zahraj nám pesničku. A la la la, a la la la. La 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 la. A ja la la, a ja la la, a la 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 la. Tak. Oho. No ty si robotný, tak poutieraj krásne, tak áno, tak utierame. Tak. Kuk. Kuk. Un tut. Un tut. Kuk. Aj tam spinka Jakubko. Ty máš také malé očka, nejaké unavené. Jaj. Tak se schováš? Ty se schováváš? Schovej se. Kde je Jakubko? Kde je? Kuk, tu je. Jaký si ty fešák. Kocur. Krásný, babi, vidíš? Papi.